Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou s prázdný kruh a budeme pokračovat druhým cvičením. A vidím, že už někdo začíná. Tak dobře. Samostatně si přečtěte zadání, přerušte video, vyřešte celé cvičení, potom se vraťte. Řešení si porovnáme a prosím, ještě si připravte tu tabulku se stíratelným fixem. Budete ji při interaktivním cvičení potřebovat. Takže prosím, držím vám palce, dejte se do práce. Tak, výborně, tak si to ještě porovnáme. Na začátku jste si přečetli zadání říkej a vybírej. Takže jste si řekli, Jakou tady máte myšlenkovou mapu? Že je tady uprostřed znázorněné slovo, které začíná písmenem s. Takže potom budete vybírat všechno, co začíná na s. Také jste si řekli, co tady máte za obrázky. Takže červená šípka směřuje k srdci, žlutá ke sluníčku, modrá no, k deštníku, hnědá ke stolu. Tady ta oranžová, k mrkvi a bílá ke sněhulákovi. Tak. Teďka se na to podíváme. Srdce. Ano, máte vybráno. S. Slunce. Máte vybráno? Ano? Taky. Dešník nemáte vybráno, ale tam slyším, že někdo tento obrázek pojmenoval slunečník, ale on to je deštník spíš. Dobře, budeme se držet deštníku. Takže žádný křížek. Stůl. Uh -huh. Tak stůl. Začíná nás mrkev. Uh -huh. Tak tam křížek nikdo nemá, děkuji. A sněhulák, ten je ses. Takže máte to takhle? Výborně. No a nyní si, prosím, vezměte. Tu tabulku se stíratelným fixem. Tak a řekněte si, co je zde za obrázek, a napište, jakým písmenem to slovo začíná. Chvíli počkám. Otočte to na mě, ať to můžu pěkně přečíst. Dobře. ESO E. Fajn, smažte. A další obrázek. Řekněte si, co to je, uvědomte si, čím začíná, napište, otočte na mě a já to od vás opíšu. Vy mě poradíte. Lodička. L. Děkuji za radu. Jedeme dál. Smažte. A už pracujete. Někdo už to má napsaný. Dobře, tak já chvíli ještě počkám. Uh -huh. Sněhulák. S. Že jste to neměli mazat, že jo? Sluníčko. S. <háh> A. Trošku starší obrázek. Někdo přemýšlí, jak se tato květina jmenuje. Astra. Takže Astra začíná, napiš to tam, prosím tě. Aha. A. Mhm. Tak, tohle znáte. Otoč to na mě. Děkuji. Letadlo. L. Zase smažte, jdeme dál. Děkuji, stůl, s, A zase kulišárna, dvě s za sebou, že jo, srdce, s, nebo srdíčko, lepší. Ještě dáme, Mhm. Je. lehké písmeno napsaní, listy, l. A tohle bych ještě dal. Výborně. Angrešt A. Tak fajn, to by stačilo. Takže teďka jste vyřešili cvičení, které bylo na počáteční písmeno. Tady byla myšlenková mapa SES. A potom jsme si to trošku zapakovali i u probraných písmen.